Takže ahoj, já jsem Eva Mauerová a chtěla jsem vám přečíst pár ukázek z knížek. A musím je najít. Takže, první je Agatha Christie, to je z knihovny. Já mám tady jednu krátkou ukázku. Ano, takže. Toto je příběh Johna Segrava. Dozvíte se o jeho životě, který nebyl jinak uspokojivý, o nikdy nenaplněné lásce, o jeho snech, i o jeho smrti. A pokud ve snech a smrti dosáhl všeho, čeho se mu nedostalo v životě a v lásce, pak se snad jeho život přece jen dá považovat za úspěšný. Kdo ví? Byla jedna ukázka z téhle 100 knihy. Kdo jste si ho chtěli půjčit, tak si půjčte v Děvčicích nad Hanou. Taková knížka. Nevím, co tam zeptáte, třeba oni vám ji dajou. Další ukázka bude moment, musím najít. To jsem teďka úplně ztratila. Takže další je Tajemná jeskyně, taky v knihovně, je pašeráci nebo špehové. V celé vesnici se o ničem jiném nemluvilo. Všechna ostatní témata přerušila jiná otázka, kdo to mohl včera večer být v Mekulumské jeskyni. Starý Petr McDonald, širovousý horský pastýř, byl na kopcích s svými ovečkami do pozdního večera. Vracel se křivo lakou stezkou podél kamenitého pobřeží a když procházel pod otvorem do staré jeskyně, zažil největší šok svého života. Takže, dozvíte se to, kdybyste si to chtěli půjčit, tak se dozvíte, jak to dopadlo. Ano, je to taková knížečka. Ano, to vidíte. Jo. To je fakt dobrá. Máme tady takový druhý díl, Detektiv Zek. To už je delší a je to taky dobrý. Taky ukázka. Víte, že zhora vypadají mraky jako šlehačka na jahodovém poháru, alespoň ty, na kterém se právě dívám. Dole jsem na chvíli zahlédl modrý oceán, pak už nás obklopilo zase jen bílo. To je taky taková krásná ukázka z toho. Kdybyste se to chtěli dozvědět zase dál, jak to má být, tak si to počte. Další je Tři v akci, Vražda na břehu Rýna. Taková knížka. Taková. Taky ukázka. Takže. Tohle stálo napsáno velkými neuspořádanými písmeny na cedule umístěné na plotě. Elektrospotřebiče všeho druhu, prodej a opravy, majitele Pavel Bílý plus Jana Majková, svoz objemného odpadu. Muž zůstal stát, práci svrkali ve větvích stromů, nad cedulí visela vitrína, pečlivě připevněna šrouby a drátem. Ve vitríně byly vystaveny fotografie rádia, mixéru a mikrovlnné trouby. Na prodej stálo na okraji vystavených obrázků levně. Taky dobrá knížka. Další knížka je Čítanka pro nejmenší.
To už já nečítala, si to jenom tak půjčila, jsem si to chtěla prohlídnout. Ještě mám nějakou třeba básničku. Vždycky mě matička říkávala, abych se mládencům vyhýbala. A já přeci mám jen v srdci. Však jsou ti mládenci hodní chlapci. Ano, takovou krásnou básničku. Další je Čtyřnohý zachránce. To je moje oblíbená knížka. Ano. Ukázka. O čem to je? Zezadu to je krátký. Týna je se svým milovaným poníkem na prázdninách u Severního moře, kde na ně čekají nejen plné slunce, ale i napětí. Prožijí s nimi i ty další vzrušující dobrodružství. Ano, takže je to fakt skvělý. No, takže to bylo všechno, doufám, že se to video líbilo. Kdyby ne, tak dejte dislike, kdyby jo, tak dejte like. Kdyby to taky byla smutná, ale mě to vlastně jedno, takže čau.